Alois, pojď sem. Zjistil jsem, kde jsou peníze z mistrovství světa. Hledači pokladů říkali, že jsou zakopaný v nějakém vesci. Víš, kde je vesec? Vesec? Vím, mám mapu, kouknem na to. Tak jdem. Podle mapy to musí být někde tady. No, tady je značka. To bude tady. Tak kopej, kopej. Pojď rychle, než nám to vyfouknou věřitelé. Je to těžký, je to těžký, milost pane. Rychle. Počkej. Jo, jo, jo. Je to těžký, tam bude peněz, potřebuji Já ti pomoc. pomůžu, jsou to Pomoc. naše peníze. Pomoc. Otevři to. Nejde to, pane, Otevři potřebuji to. pomoc. To jsou naše peníze. Co to má znamenat, Alois? Už vím, kde je zakopaný pes.